Díky moc. Teď jsme si pro vás připravili takovou lahůdku, kterou jsem napsal někdy v roce 82 pro svoji první kapelu, takovou, že jsme udělali nějaký přehrávky do rolu, oni nás velice rychle zrušili, ale měla lehce politický podtext a hodí se do každé doby. Je svým způsobem triviální, ale je to nářez. Šel jsem včera večer po ulici a koukal jsem se do výloj na čepici. Na čepici s černou bambulí. Já koupím si ji příští, do příští pondělí. A taky boty, a taky šálu, a taky kožich. A kup si teplý boty, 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 boty do nepory. A kup si teplý boty, boty do nepory. Kup si teplý boty, boty do nepory. A kup si teplý boty, boty do nepory. A kup si teplý boty, boty do nepory. Šel jsem tam v pondělí a čepici už neměli a řekli, přijďte příští, jo příští pondělí. A tak mám boty a taky šál a taky koži. A kup si teplý boty, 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 boty do nepory. A kup si teplý boty, boty do nepory. Kup si teplý boty, boty do nepory. Kup si teplý boty, boty do nepory. A kup si teplý boty, boty do nepory. Kup si teplý boty, boty do nepory. A kup si teplý boty, boty do nepory. A kup si teplý boty, boty do nepory. A kup si teplý boty, boty do nepory. Díky.
My se každopádně vždycky u toho pobavíme. Nebo takový retro. Těžký retro. To je něco novější. K 82. roku. Já nemám to správný trsátko, když to vteřinu. Musí být červený. Mám červený, černý a šedý.